Ahoj malířky, další díl domalováno je tady. Dneska to bude trochu nudě, protože jsem se zaměřila hodně na tyhle kreativní antistresové omalovánky a vytvořila jsem tady tři obrázky. Tak první je tenhle ten s pastelkama Color Magic a mně se hodně líbí ten efekt, který ty magicky dělají, takový ty přechody, ty melíry. Jediný, co mě na těchto pastelkách nevyhovuje, je to, že tím, jak jsou silný, tak mají silnou tuhu a špatně se s nima dostává do nějakých slabších místeček. Trochu se mi nechce používat ten blender u nich, takže je nechávám tak, jak jsou a tvoří to pak takovejhle zajímavý melírovaný efekt. Tak další, Fixy Sharpie. A tady výtvor Fixy Sharpie naprosto miluju, ale bacha na ně hodně propíjej. Vidíte druhou stranu, ale jinak jsou úplně famózní, nedělají přetahy, nedělají stíny, nedělají takový ty spojovací plošky, jsou bezvadný. Tak, mapetky a třetí obrázek z těchto mých oblíbených omalovánek. Tak, další jsem zase jednou šáhla po českých antistresových omalovánkách a po pastelkách Faber-Castell Eco, který se mně hodně líbí a líbí se mi tady ta stříbrná, nevím, jestli uvidíte, tady je použitá takhle na to venkovní kolečko, asi to moc vidět není. Ona dělá celkem hezký lesk a hezký efekt. Takže to jsou antistresovky první díl. A potom jsem šláhla po Goodies Fashion a zase vytvořila dvě dámičky a tentokrát jsem použila Norris Color pastelky. Oni jsou takový slabější. A výsledek je takový celkem hezky jemný, takže to je Goddess Fashion. Poprvé jsem šláhla po amerických kráskách American Beauties a akvarelový Progressa, který já naprosto miluju, s kterýma se mi výborně pracuje, hezky se mi rozmývají, nemůžu si je vynachválit. Kromě Intensek jsou moje nejoblíbenější akvarelové pastelky, tak jako ne, že bych měla jiný, mám ještě Mondelusky a s těma popravdě radši na sucho. Tak, velká kniha vymalovánek, kytara a pastelky Faber-Castell Eco. No, jak skonit obrázek, hezky si takhle tady vlastnoručně něco dokreslit. Tak, to je jen taková rychlovečka u televize večer. Tak, předposlední obrázek za minulý neděli jsem šáhla po Darie a Komnatě času a tady tu dvou stránku s Marco Refine pastelkama a na pozadí ty fleky Giocondu pastely jsem použila, takže to je toto. A poslední zlatá kniha a ve zlaté knize motýl a tady jsem malovala směsí pastelek takovýma zbytečkama mrňavýma. Takže to je můj počin za minulý týden. Doufám, že jste taky malovali, že vás malování pořád baví. A loučím se s vámi, já i Tereska. A příště zase ahoj.